Jsem já schopný udělat všechny questy během prvního průchodu hrou, nejsem, že jo? Že bych se vzal zase prostě klasický samuraje. Samuraj je asi moc silnej na začátek, že jo? No a já se vomu vreče, a uvidíme, jak to půjde s ním. Bude nejjednodušší. No a to nějak zvládnem. Vypadá týpek jako já. Tohle je úplně ideální. Tak. A teďko si pamatuju správně, my potřebujeme nějaký keepsake. Jeden keepsake, který se nedá jinak sehnat. A teď mě zajímalo, co to bylo, ty jo. Dá se udělat platinka v jednom ranu? To si nejsem jistý, že je pravda teda, člověče. Co to je šabrdy zvou? Potřebuješ to dohrát třikrát na tři různé endingy. To se pamatuju taky. Já teď jenom zvažuju, který z těch itemů si musím vzít, protože tohle se nedá, pokud vím jinde, jako získat ve hře, myslím. Dobře, já se vemu sít a serem na to. A jenom bych se rád jako... Jenom bych si rád jako vzal třeba jiný vlas, jo. Ano. To vypadá mnohokrát lépe. Mhm. To už je možná trochu moc dlouhý. No tak dobře, no. Dneska výjimečně. A jdeme. To jsou slova ty? Teďko asi i ano. Mhm. Výborně. Jdeme na to? Jdeme na to. Ještě Mercedel akorát řekni, kam si mám dát tu kameru. Já se podívám do hry a pak to podle toho upravím. Ježišmarja. The fallen leaves. Tell us a story. Tell a story. Ah! Ne, to fakt nedávám s těma barvama. The big light, Elden Ring, was shattered. In our home, across the fall. Já jsem si tak sednu boku zdál, kdyby to bylo fakt tak špatný. Tak. Chudák Marika, no. Mariku potkáme až v DLC, myslím. Godwin the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all. Tohle je rany? Jo, rany. The shards of the Elden Ring. No, Radagon a další, no. The mad taint. Tohle je mok. Jo, Rikard, nebo Rikard, že jo? Že to jsem zapomněl. A war from which no lord arose. Yes. Naše waifu. A war leading to abandonment by the greater will. Oh, rise yes. Now, ye tarnished, ye dead, who yet live. The call of long-lost grace
No, ta hudba je tak neuvěřitelná. Horalu, chieftain of the Badlands. Yes. The ever brilliant Gold Mask. Fear, the deathbed companion. The loathsome dung eater. And Sir Gideon Othniel, the all-knowing. Největší zrádce, ty bláho. Myslím ještě s nima. Ta hudba je strašně epická. A tarnished of no renown. Jako strašně málo her zvládlo být takových, no. Cross the fog to the lands between. To stand before the Elden Ring. Yes. And become the Elden Lord. To se ještě povíme, jestli to zvládneme. Plánuješ nějaký speciální průběh hrou? Ano, 100% pojedeme. Jo, tak teďko mi řekněte, chate, jestli to je na streamu vidět, protože já teďko nevidím nic, jak mám vyplý ty barvy. To pytle, jo. Dobrý. Takže já se musím zapnout modrou. Jo, a teď už to vidím i já. Výborně. No, takže já se musím zapnout plný barvy. A já mám nějaký hrozný delay. Aj barťáku. Dva. Kde sasky moc LUL? Jo, on tam není delay, vy máte dodge na dvojnásobek, že jo? A jinak je to sprint, myslím. Jo, výborně. Tak to bychom mohli asi zvládnout. Tak vy jste říkali, že chcete, abych tu kameru dal nahoru, jo? No, tak já půjdu umřít a pak ji dám nahoru. Tak. 30 FPS? Prosím tě, kámo. Tohle je 1000 FPS. Na kolik to jede? No já mám teda pocit, že 144 FPS, že budu mít. Jako z toho, co vidím já teďko. Ty škoda, že tady mám akorát ty svoje zprávy, no, protože já všechny zprávy mám na PlayStationu. Má to kip na 60, jo? Vážně? Jo, Elden Ring má cap na 60 kvůli tomu, kvůli engineu, že jo? Jo, to je vlastně pravda, člověče. No vidíte. Tak. Oh bože, to bude zábava. Tak, já jdu první věc vypnout motion blur, protože to je nekoukatelný. A je to... Šidu kvality tady, že jo? Skvělý. Tak, a teď by to mělo být výrazně lepší. Nádherný. Mám to vůbec zkoušet? Zkusím to, no. Jako stejně mě vypne, ale zkusit to můžu, že jo? Yes. Pokus tam byl. Jako já bych normálně skočil dolů, že jo? Jako jak to děláme všichni, ale pokus tam byl. Plánuješ jít v dubnu na Comic Con? No pokud je tam pozvou, tak klidně.
Ale silně o tom pochybuju. Budeme vůbec procházet ten tutoriál? Asi můžeme ho klidně projít, no. Jestli se mi procházet na 100%, tak stejně potřebujeme projít všechno, takže... není asi problém, no. Zkoušel si Last Epoch? Ne. Já jsem to úplně vzdal. Dneska... Fortune is on his side. We found him here, after all. One of his kind is sure to seek the Elden Ring. To se vám dá všechny bose? Ne, 100%, jakože úplný 100%. Všechny itemy, všechny lokace, všechno. Už jsem to udělal jednou, tak už to zvládnu po druhý, že jo? Akorát předtím mi to trvalo kolik 100 hodin. Nebo 120 hodin, tak teď mi to bude trvat, nevím, třeba 60, no. Něco takové. Jako stejně potřebuješ před DLCčkem být nějaký charakter připravený, že jo? Protože já tam úplně čekám, že tam bude nějaká Malenia se 4 rukama. A to nemá smysl jako bez toho fungovat, no. Tak jsme tu. Tak, flasky jsou tady dole, že jo? Výborně. Je vážně, ta hra je daleko hezčí, než si ji pamatuju, čověče. I jako jenom takhle na ten první pohled, co vidím. Nádhera. Tak, a teď jsem něco chtěl. Take the plunge. Jo, to tady taky nebylo, že jo? Oni semka ho předali, protože lidi nebyli schopni najít tu caveu. Tak. Tak pome. Take the plunge, will not die. Yes. Tak já budu oficiálně první streamer, který umře na tom. Na Godrickovi. Nedává ta palice nějak moc damage? Ty byla ale jako vážně nějak strašně moc. Ty, co to je sakra za item? To je dobrý šílenství. Tak, tady máme ten praškený crafting, který jsem úplně zapomněl, jak funguje. Jestli jsi 100%, tak potřebuješ dělat questové linky pro NPCčka. To já vím a na to právě potřebuju vás, protože... upřímně nemám tušení, kde a jak se dělají ty linky. Výborně. Tak. Jako ty mohky jako kam západu regeneraci, no. Praise the message and then behold. Proč to má 10 000 appraisalů tohle? Ok, dobře, prohrál jsem, no. 10-handed, jo, na to jsem úplně zapomněl, to se dělá... Jak se já můžu dát ten, tu zbraň dvouručně? Počkej, sakra, proč to najde? Ha! Proč to najde, sakra? Trojuhelník AR1. Jo, jasně, výborně. Au. Tak. A jdem.
To jsme zatím 100%, no jak jsem říkal, 100%. Jako začátek jsou achievy, ty mě budou asi jako hodně dlouhou dobu trvat, ale tak to prostě nějak jako zvládnem, no. Uvidíme. Já se krát pamatuju to, že ta hlavní mise byla věc, která v téhle hře byla, tak byly legendární zbraně. Těch je myslím, že 9 nebo tak něco. A pak jako zbytek asi nějak jako zvládnu, no. Uvidíme. Jak to zvládáš 35? Mně je 24 a cítím se jako starý čurák. No, to je jednoduchý. A musíš to brát, že nejseš starý. Dokud je není 45, tak nejseš starý. Tak dámy a pánové. Nejtěžší boss v dějinách videoher. Au. Já jsem se vám nechal dát hit od něj. Kámo, to si děláš prdel. Výborně, to jsem chtěl, přesně ripost. Tak. Dám asi druhou fázi. Kde jsou sásky, čete? Jako moderátoři, jako halo. Já chápu, že teďko byla chvilku pauza jako od her, jo, ale tak... Není zase tak těžký, ne? Nice. Tak dámy a pánové, vítejte v Limgraveu. Pojďme se podívat ven. Jo, ono to je vlastně ještě trochu dál, protože vpravo je Chariot, že jo? Tady je Chariot. Jo. A tohle to je zamčený za klíčem, že jo? Ten se ještě pořád nechám. Jako strašný na tom je to, že já jsem viděl neironicky třeba 500 ranů Elden Ringu, ale jako tu hru jsem dohrál seriózně jenom jednu. Na to, kolik jsem viděl kontentu, tak jsem to vlastně po druhý nehrál, no. Čau, Maru. Vítejte. Ježiš, kámo. Finger but hole. Jako ta hra je pořád tak nádherná, ty vole. To je neuvěřitelný. Ty, že bych šel vážně zkusit zabít toho sentinela na tom prvním levelu? Jen tak jako pro prdel, že bych tady umíral třeba dva streamy teďka. Budu nad tím přemýšlet, no. Tak, mám tady nějaké mistry na achievementy. Nemusím já náhodou zabít tohohle frajera, abych se dostal k těm itemům? Nemusím. Oh yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring? Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to die in obscurity. Počkej, to má jako nový quest. Když u něj uděláš quest, tak tě portne k Mogovi? Luckily for you, however, there is one shining ray of hope. Jo, tak to je novinka. Even the maidenless. Me. Vare. Take care to listen. Zajímavý. Are you familiar with grace? The golden light that gives life to you tarnished. Ano, vím, co to je grace. You may also behold its golden rays pointing in a particular direction at times. To tam bylo vždycky, to tam určitě nebylo na jedna nulce. Of grace, a path that a tarnished must travel.
Zajímavý, bylo to tam. Takže on vám řekne, jak zabijete Gudrika a pak se těmu vrátíte zpátky, jo, ty kráso. Over on the cliff. No jasně. The home of the decrepit demigod, Godric the Grafted. Výborně, tak to je teda pro mě úplná novinka. Tak a teďko nově, tak já na mapě vidím NPCčka aspoň. Dokázala bys vysvětlit celý příběh Elden Ringu? No, perfektně asi ne, ale dokázala bych to podle mě už dneska. Tak. Takže klasický streamer situace, jo. Tak, pojď sem ty hajzle. Pojď sem ty zmrde. Dostaneš palicí. Tak. Dobře, já si vezmu nejdřív ten Grace, který je za ním. Ahoj, ovečko. Děkuji, ovečko. Já se musím člověče zamyslet, jestli potřebuji nějaký si vůbec na crafting, tyjo. Chlapi, jsou nějaký achievementy, v craftingu? Já mám pocit, že nejsou, člověče. Nejsou. Jo. Tyblaha, ta hra je fakt nádherná. Jako, já, buď to se koukám špatně, anebo jak mám opravdu nový oči, tak úplně jinak registruju ty barvy, jako ta hra není, nikdy nevypadá tak dobře. To je neskutečný, tyjo. Tak. Ano, jsem já. Then why not purchase a little something? I am Carly, purveyor of fine goods. Yeah. Tak Carly tak ten prodává něco a bylo to... Je, on má ty cookbooky a pak má ještě poty a hlavně ten kilt, ten kit, který potřebujeme, že jo. Goodbye. Nice to do business. Výborně. Já se tady sednu. Můžeme to zkusit, jo. Já ti přeju mít nový oči, to úplně mít náhled na život, je to tak no, hele, jako, já jsem to nikdy neočekával a skutečně registruju, že vypadám a vnímám věci úplně jinak najednou. Takže, kam se chce dát tu kameru, že bych ji vážně nechala tady dole? Co nebude vidět, když to budu mít tady dole? Akorát runy, že jo? No. To zvládnem, když tak vám to budu říkat. Tak, pojď sem ty sračko. Výborně. Okay. To bylo rychle jak můj poslední sex, ty vole. A budu muset zvolit trochu jinou taktiku teda, no. Pokus číslo 1, jo. Tak. Já se aspoň navyknu na ten moveset. Byly tady vůbec nějaký runy? Jo. Jasně, tak to najde. Ty kráso. Hej, v pořádku. Chceš ho vážně dávat tečko? Ne, nechci, já jsem akorát zkoušel damage, abych věděl, jestli to má smysl, nebo nemá to smysl. Nemá to smysl, no. Nemá to smysl. To musí udělat hitless? Jo, tohleto se musí zabíjet hitless na tom prvním levelu. Já to asi kašlu a půjdeme pro Torrenta teďko.
Půjdeme pro Torrenta, ten je vpravo, že jo, myslím. Vpravo a pak se semka vrátíme postupně. Já budu tady sbírat věci, zabíjet ovce a tak. Ježiši. Nedává ta palice náhodou nějak moc damage, sakra, tyjo, u toho breče, to je strašlivý, tyjo. Kameru si nahoru, Petře. Jo, takže vy chcete, abych si dal nahoru doprava, jo. Tak, teď mi dejte chvíli. Jo, výborně. Všechno funguje podle plánu. Takhle, jo. A zvenčí? Ne. Ne. Chodí sem ženy a chtějí vidět moji kameru. Tak. Ty to dávají podle mých posledních statistik na YouTube. 22% mých diváků jsou ženy, což mi je úplně neuvěřitelný. Jo. Ale tak jako to jsou spíš takové jako zvláštní věci, které člověk teďko najednou zjistí. Jo. Ale... Jak funguje jumping attack? Takhle? Tak, kdybych teďko to chtěl rozdělit, tak to je R1. Počkej. Chci, držím, snížím, držím. Jo. Necháme duál, no. A jdeme. Kdyby se to použila pořád? Jo, asi jo. Já jsem to právě dohrál s Dexem předtím, tak možná můžeme hrát strength build teďko. Není to náhodou úplně jedno. Já budu přemýšlet, no. Ono to asi nakonec možná jedno je, tak. Tamhle vpravo je torrent a tady dole by měl být ten crafting v tom malém dungeonu mezi těma vojákama, že jo. Yes. Myslím, že jo. Tak, a že je Grace. Je to Melina? Melina, že jo. Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina. I offer you an accord. Já jsem úplně zapomněl, proč. Ona má jedno to oko vypíchlý. Pamatujete si to někdo? Have you heard of the finger maidens? They serve the two fingers. Ano. Offering guidance and aid to the tarnished. But you, I am afraid, are maidenless. Ano. Maidenless. I can play the role of maiden. Turning runes into strength. Je to Bayerova ex, tak to je bohužel reference, kterou neznám. No to znám, nechápu. To the foot of the earth tree. Zatím oči, zatím docela v pohodě, no. Summon me by grace to turn runes into strength. Čárobané, politika bude zítra. Dneska odpočívám. Dneska výjimečně. Yes. Use it to traverse great distances. It will summon a spectral steed named Torrent. Torrent has chosen you. Nice. Treat him with respect
Shall I turn your runes to strength? Let my hand rest upon you. For but a moment, share them with me. Tak, výborně, tady máme všechno. Úžasný. Tak, teď mi akorát řekněte, kde je ta stída? Ono by to mělo být... Ne, tohle je port. Proč kámo nemám? Tohle je gear, tohle je talismán, tohle jsou quick itemy. A pak by to ještě měl být někde jeden bar. Tady to je, že jo? Výborně. Počkej, sakra. Jak se tohleto zatraceně dá vytáhnout sem? Jo, já už asi tuším, jestli to dělalo. Inventář. Tohle odbinduju. Tohle... what? Počkej, ještě jednou. Jak máš emoty vpravo? Jaký emoty? Nevidím to nikde, čověče, moment. Status message z multiplayer, status, taky ne. Zprávy multiplayer systém inventář item crafting. Je to přímo v menu? No ale ne v tomhle, že jo? Jako, zase to najdu a budu vědět, jo? Jdi do menu. No ale do kterého menu? První menu, takže equipment, dobře. Tady máš live a dám to semka. OK. No ale já to chci mít v tomhletom sekundárním menu. Ne, je to nad emotama. Tady žádný emoty nejsou. Tady žádný emoty nejsou. Ty vláho, jak jsem na toto byl schopný přijít při mým prvním ranu? Ještě jednou. Klikni menu a jdi vpravo, takže equipment, a tady nic takové není, vole. Jednou klikni vpravo. Ne, nic. Tohle? Tady a vpravo? Jo, tady vpravo, tak to řekněte hned, chat, ježišmarja. Jako s váma se domluvit, to je fakt bolest, jo. Dobrý. Jasný, easy. Takže tady. A tohle hodím sem. Tak a je to tohle. Ahoj, Torrente. Jak se máš, chábře? Dobře. Tak, to byla asi rychlejší, čověče. Je z toho jebné. Hele, kámo, já jsem to fakt dva, tři roky jako nehrál, no. Jaká je vůbec nejlepší zbraň ve hře na sílu? Co to je za greatsword tohle? DD16 síla, jo. DD16 síla. Náhra. Tak to má být. Já jsem hrál Rune Greatsword na tom strength buildu. Já jsem to právě potom nakonec dohrál, myslím, že s... Jak se jmenoval ten item? Byla to strašně přesilná zbraň a nebyla to katana. No, asi budete spousta z vás si pamatovat jméno, jo, ale... Bylo taky hodně zvláštní, no. Tak mapa a jeden bomby. Rivers of Blood? No, Rivers of Blood byla právě ta katana. A to právě nebyla ona. Ty vole.
Jako chlapi, co to máte za vybavení, sakra? Ano, byl to, jo, byl to Bloodhound Fang, přesně tak, člověče. Je tady vypne základní mobka ještě. Ty vole. Co to má, kámo, jako frér za staty? Já se budu ptát, ještě pořád funguje to, že ty jump ataky tak snižují strašně po historiku? Funguje to pořád, že jo? Nezabiju ho, čověče. Hustý. Tak to je hustý teda. Těším se. Stake of Marika je daleko. Já to hodím na Grace. Já jsem to hrál Sprilates Inferno Crozier, takové červené obří kladivo. Jo. Já právě totiž normálně nehraju tank buildy vůbec, takže se to aspoň zkusím, no. Byla by to nakonec jako hrozná zábava, že jo? Jasně. Tak. Já si teda se skočím pro dne a půjdu dál. Čau, Plajte. Jak se máte dneska všichni vůbec? Kde pak jsou boji subové všichni? Dneska jsou všichni pryč, koukám. Ahoj, Zimo. Znova herní streamer, to asi úplně ne, tyjo. Já si myslím, že to bude takový jako večerní dohrávání Elden Ringu. Nebo něco takovýho. Ale uvidím, no. Jako dostal jsem teďko nabídku hrát jako spoustu her za prachy na streamu, takový ty 2-3 hodinový testy. Tak u toho asi skončím a do toho budu se věnovat kontentu, který teďko dělám, no. Protože mám pocit, že to je strašně úspěšný a hlavně to tady nedělá nikdo jiný, že jo. Jo, teď se budu ptát, kde je čete v téhle hře Claymore? Claymore je daleko, že jo? Jakože hodně daleko. Ahoj, kámo. Svátě strazili. Úspěšný 800 lidí na streamu. No a ty si myslíš, že ta cílovka je na Twitchi? Jasně, že ne. A se budeš podívat na... No, řekl bych jako na YouTube, ale tak to samozřejmě záleží podle čeho to porovnáváš, no. Jako už jsme tady na politiku měli 15 000 lidí v píku, takže... Jako ono to je těžký, no. To jako... Nesmíš se orientovat podle čísla na streamu, protože to se strašně mění podle toho, jaká je situace, jaký je třeba venku počasí a jaký máš přetlak, že jo. Takže kdyby se to vzal, tak... Ty si můžeš vždycky. A vždycky z toho jako by udělat svoje, no. Těch 20 000 na YouTube? No jasně, to je strašně moc. Protože ty jde spíš porovnávat ty views s herníma youtuberama a s drama věcma. Protože ta cílovka na politiku je úplně jiná a zároveň ty diváci jsou výrazně hodnotnější. Takže třeba taky díky tomu, tak já mám z jednoho views na YouTube daleko víc peněz, než třeba jako herní youtubeři. Protože ty diváci mají výrazně větší hodnotu. Je jich výrazně míň. Takže jako ano, je to úspěch a je to velký úspěch. Jo, tohle je duál. To je kámo, kde do prdele je ten kit schovaný? Taky musí být docela daleko, ne? Jo, on to je tady dole, jasně, já už to vidím, kde to je. No, tak já je takhle tady obejdu, kámo, a jdu. Easy.
Nice. Jako tuhletu bednu jsem v prvním radu otevíral asi po 80 hodinách. Bylo hrozně vtipný. Nikoho nezajímají hry, na Slovensku budou volby. Jo, já to taky takhle vnímám. Taky dneska odpočívám výjimečně. Po dlouhé době. Tak, a teďka tady je otázka, jak moc to chceme hrát. Chce se nám farmit celý Limgrave? Děkuji, protože to bude na celý stream dneska. To vlastně vůbec nevadí, že? Já teď jenom zvažuju, která bude nejlepší cesta, no. No, já půjdu nejdřív asi zabít tady nějaký blbosti. Projdeme si a uvidíme. Počkej, to je tady? Pretending you can't see me. What the fuck? To je zase nějaká novinka tohle? Moment. Why won't anyone look me in the eye? I'm not that ugly, am I? Friend ahead? What'd you go and do that for? Neuvěřitelný. Oh yes, I remember. Some clod turned me into a tree. You were just breaking the spell, weren't you? Thank you. The name's Bok. I was pushed out of the cave. What the fuck? Told not to come back. Not ever. Then I ended up as a tree. Lucky you came along, really. Oh. What a shame. On dává nějaký quest, to ten frajer. They took everything I owned. And so this is all I have to express my thanks. On dokonce ani nemá lidskou formu. Děkuju za houby. Well, if you can afford to wait for a while, I could sneak back into the cave and bring back something of actual value. Then I'd be of some real use to you, I reckon. Takže to je quest, že odmám asi přinese nějaký matro a pak se tady potkáme, jo. Zajímavý to byla. Jo, Petře, proč to hraješ a neřešíš volby? Protože dneska odpočívám. Já bych normálně měl dneska bych měl mít volno, ale výjimečně streamuju. Tak a... Tady je ta propadlina a teďka já se nemůžu zorientovat, kde je poslední Grace. No tak půjdeme dál, no. To je jedno. Úplně v pohodě všechno. Petře, já jdu na zahraniční cestu, do zahraničí, mám si dávat na něco bacha. V zahraničí. No, ale to je těžký, jako já bych to řekl na všechno. Na všechno, jako úplně ideálně na všechno, no. Jasně, to jsou tady tyhle ty. Oh shit, ty vole. Počkej, proč mu svítí oči, sakra? Ty bláho. Bacha na pivě jsou to splašky. Jo, to tě potvrzuju. Já jsem ochutnával v Bruselu asi 8 druhů piv. A opravdu to chutná, nebo chutnalo, jak chcanky. A to se nedělám jako legraci, no. V Bruselu jsem měl jedno jediné dobrý pivo. A to byla taková citronová směs s něčím, kdy oni
Oni tam hrozně rádi dělají takový ochucený divný věci, který mají s pivem společného tak maximálně to, že v nich je voda, jo. Mhm. Jo, já jsem navazil asi torrent na něco. Když to možná zvládnu bez něj. Jo, blbě koukám, no. Myslíš Radlery? To ale nebyl Radler, to bylo normální pivo. To tam minimálně aspoň z toho, co mi říkal kolega. Ne, nezabiju ho, čověče. Nezabiju ho. Ha, wow, ty vole. Když enemákovi svítějí zlatě oči, tak ti z něj vypadne pětkrát tolik run. A to bylo v základní hře vždycky, jo. Jako to jsou třeba neuvěřitelné věci, jo, které teďko zjišťuju. Výborně. No a tady jsou všechny ty jejich kempy. Děkuju, klubatrone. K ty operaci očí byly zdarma polo košile. Ne, to nebyly, kámo, to jsem si musel koupit, ale já jsem se rozhodl změnit styl a budu už od teďka akorát streamovat v polokošilích a v košilích, protože myslím, že to ke mně sedí, no. Možná budou nějaký výjimečný streamy, ale nemám asi důvod to měnit. Tohle je kdo, sakra? Sweet Supplic of Glorious Gold. Já jsem úplně zblblý z té mapy. Ten drak je v tom jezeře, že jo? Jasně. Já bych možná potřeboval najít někde nějakou první zbraň. A pak se od toho odrazit dál. Ahoj chlapi. Ty, ta palice je úžasná. Výborně. První bug. Jak jinak. Je to v Ebergaulu na jejich kousek, tak tam je Bloodhound Fang. Ten právě používat nechcete, je protože moc silný. No, ale tady ty Gianty asi člověče nezabiju jako s tou palicí. To bude hrozně náročný. Když já je možná můžu zastavit, ne, aspoň. No. Yes. A pak je tam ještě určitě na katakombách. Prosím. Tohle se může stát? What the fuck? Neuvěřitelný. Můžu? Nemůžu. Můžu. Vedle. Lol. Dobře. Jasně. Sakra do hajzlu. Stračka veliká. Dostal jsem z toho nějaký echa, nebo ne? Z toho musí být strašně moc run. No, tak já je zabiju oba dva, půjdu si vzít nějaký levely a půjdeme dál.
Tohle je jako celkem dobrá farma, no. Výborně. Tak, pojď sem, hejzle. Se odstáhnu a bude klidek. Je to hrozný waste? Je to hrozný waste, tohle je to špatná farma. Ale tak, teď už je zabiju. Když už to dělám. Jako jak vidíš, tak to funguje, že jo? Au. Ježiš, to je sráč. Čím větší, tak tím se to špatně strefuje, jo? Stůj na místě. Ne, prostě. Ne. Ne, prostě. Prostě ne. Ta zbraň je prostě na tomu zkrátka. Konečně. Jo, máte pravdu, byl to jako lehký asi time waste tohle. Je čas jít dál, tyjo. Au. Tak, kde já teďko jsem? Kdybych bych teďko chtěl se dostat někam dál, jaká je nejrychlejší cesta? Ke Kalaemu? Na vlastně k jakýkoliv Grace, že jo? Jakýkoliv Grace. Ahoj. Dámy a pánové. Naše waifu dorazila. A pleasure to meet thee, Tarnished. I am the witch Renna. I'd heard tell of a Tarnished hurtling about atop a spectral steed. And upon looking into the matter, the talk I surmise is of thee. Thou art possessed of the power, no? To call forth a spectral steed named Torrent. Ah, as I had hoped, I was entrusted this for thee by Torrent's former master. Jo, to je na spirity. A to používat nebudem. Summon them with it. From ash and return to the Earth Tree, the spirits will obey thine command but briefly. As they recall battles past, now it is thine. To do with as thou wishest. Forgive mine intrusion, Tarnished. I doubt we shall again meet. But all the same, learn well the lands between. Before the Tarnished tire of obeisance to the two fingers. Já jsem nikdy nehrál Souls-like, kde já stahuji Elden Ring, co mám hra za charakter. Hele, úplně ideálně jsem samuraj na začátek, ten je nejsilnější. Samuraj má jako úplně všechno. Jakože úplně všechno. No, takže teď je otázka, co vlastně chceme jako všechno kupovat. Já to musím kupovat teďko, já to můžu koupit kdykoliv jindy. Já se můžu zeprát třeba torči, kdybych jako neviděl. Samuraj je strašný easy mod, samuraj je hrozný easy mod, no. To je pravda. Tak. Skvělý. Tak už se orientuju. Tak a teď se chci podívat. To je akvizice, nože, tohle můžeme použít. A to by mělo být zatím všechno, že jo? Takže chceme vážně ten strength build, jo? Dohodli jsme se, že to na tom všichni. OK, tak pojďme. Jo, ještě mě zajímají ty ashes.
Počkej, proč tady mám tolk tu Melina? Protože mám Torrenta. This tiny golden aura is the grace ne. Of the Erdtree. This light once shone in the eyes of your tarnished brethren, but now it is all that guides you. Also, I hear you can see them, can't you? The rays of grace that guide you through your burden. Mm-hmm. Upon the cliff in Castle Stormvale. Jo, jasně. První část Elden Ringu, ano. You inherited a fragment of the shattered Elden Ring. If the rays of grace signal the castle, then the Elden Ring beckons you. As an ally by pact, I pray that you are fit to face the challenge presented by the ring. Tak, a teď se musím zeptat, vy jste říkali, že tahle ta palice má už nějaký vlastní Ash. A teď se musím zorientovat, kde já zjistím, co to sakra dělá. A, počkat. Ne. Na té zbrani? Počkat. Equipment, tak, tady. Equiprimus, skoro compare. Počkat. What the fuck? Tak ještě jednou. Ještě jednou. Mám zbraň. Tohle je detail view, jasně. Switch view right, to je tohle? Ne. Je to dole? Ne, není. L2? Ne, nedělá nic, kámo. Dobrý, tak Petře, zorientuj se. Když dáš inventář a podíváš se... Tady? Ne, taky ne. To je divný. To by nebylo zatraceně jako vůbec těžký, ne? Sakra tohle. Je to Barbary Crowd? Tohle mě zajímá. Já chci zjistit, jak se proklikám k tomu, jaký na tom je Ash. Já už to vidím. Barbary Crowd, jasně. Už to vidím. Mě to neřekne, co to dělá ten Ash, že jo. Protože ty ho musíš mít přímo jako separátní věc. Což je tady. Jo, tady je ten stamp. Přesně jak říkáš, výborně. Takže já to nezjistím, já to maximálně můžu zakástit. A teďko cast je. Tohle je ono. Výborně. Let's go. It's time, čete. It's time. Ano. Teď už nemůžeme umřít. Výborně. Hroznou chybu tohle. Je, on tam až je ten uppercut vyjebaný. Zbytečně moc těžký, no, ta zbraň je strašně krátká.
Nezabijí se líp na koni? Hele, nevím, jak to dneska lidi vnímají, ale teda mi se na Torrentovi strašně špatně hraje celkově. Že Torrent je jako zajímavý akorát tím, že to je prostě něco na zrychlení. Ale myslím, že bychom mohli teďko jít asi kliky na draka, no. Takový nejjednodušší. Já se ještě podívám na jednu bez rychlosti. Tak a teď se musím zeptat, co je čete tohleto za abilitu? Jo, tohleto je charge s dvouma rukama. Ne, počkat. To je charge heavy. Jo, takže to je, tohleto je abilita, když mám aktivní ten Barbaric Roar. Jo, která by normálně nefungovala. Výborně. Pojďme se projít. Není ten drak třeba těžší Sentinel? Jo, tak oni ty postavy jsou všechny celkem těžký. Já se zbý potřebuju dneska tak nějak jako projít, podívat se po hře. Ono jako upřímně dává to na 100% bude na strašně dlouho, jo. To víme jako všichni, takže... Padá z nich něco vůbec? Asi Gargoyle. Yes. Jo, už si něco konečně spadlo. Co říkáš na operaci? No hele, já se nemůžu vůbec stěžovat, no. Jediný problém, který zatím mám, tak je v tom, že já mám strašně široký vizuální pole. Takže vidím toho výrazně víc, než bych třeba občas chtěl. A zároveň já mám ještě pořád špatný zrak na to, na blízko, jo. Jakože neostřím na blízko. F pro želvu. Ale jako ty vole... Tyjo, nevím, jestli si někdy zvyknu na tvůj obličej bez brejlí. Děkuji, Dave. Ale prostě představ si to, že jsi šel jako z 12 dioptrií na nula, jo. Je to jako neuvěřitelné. Co je tohle za psa? Nádherný. Je to paráda, je to skvělý, no, jako. Já si myslím, že třeba do konce roku se na to všechno zvyknu. A bude pohoda, no. Au. Ty bláho, já bych docela chtěl jako nějakou zbraň, která má trochu delší dosah než tohle. Nice. A co se ti zhorší zrak? No to by se už stát nemělo. Protože já mám brejle přímo v oku. Jako čočky. Jo, tady dole není náhodou ten špatný port. Jo, další pes za mnou, samozřejmě. Nádhera. Já jsem se třeba zvykle třetí týden. No já se občas ještě pořád jako zbudím a teďko najednou máš reflexy nasadit brejle. A pak najednou zjistíš, že jako je nepotřebuješ, no. Jako to zvykání si je hrozně zvláštní. Celkově. Nice. A možná taky skvělá, že zhorší zrak. Hele, já o tom asi nechci úplně přemýšlet. Prostě... Po 30 letech, tak mám... Po 33 letech mám konečně normální vidění a je to úplně něco jiného. Úplně něco jiného. A samozřejmě já potřebuji mít jako implantáty, protože jsem jako zvláštní. Ale tak to se jako zvládne, no. Jo, tak tohle ani nevím, co je to dungeon, sakra. Tady jsou krysy? Od kdy?
the fuck? Jako máš záruku? Záruku na co? Jako na oči? Na to tě záruku nedá nikdo. Výborně. Nice. Já mám za vaše zdioptrii a zvažuji taky operaci. No tak zvažuji operaci, až se ti nebude zhoršovat dál zrak, že jo? Počkej, to je tady? Really? Ha. Huh. Tak se pojďme projít. Tohle je port do Caelidu, mám takový pocit. Myslím, že to je Caelid, čověče. No, podívám se. Kolik to stálo? Ta operace, asi 3000 euro. A jaký kýku? A děkuju za souboj včera, viděl jsem tě. Tak. Já ještě udělám rovnou jednu věc, jen tady zabiju tohohle kola. No a tady jsou ty smithing stony a ty miny a tak, že jo? Jak se já můžu equipnout rychle ty nože? Kdybych je prostě vyházel. Tady, že jo, třeba. Ukry. Už jenom vlasy asi dokonalý. Já, kámo, nechci vlasy. Jako mně fakt přijde, že vlasy jsou jakoby hrozná blbost pro mě. What the fuck? Dobrý, no, tak. Bylo to děsné. A teďka mi nefungují Graces a já musím se dostat z těch mine nejdřív, že jo? Že jo. Jo, jo, skvělý. Ty. Aha. Výborně. Výborně, takže já jsem se dostal do dobrý lokality s dobrým vigorem, no. Já tady stejně nenalevelím, takže jediná moje šance je prostě utíkat, takže já to vemu zleva. Vlasy jsou zbytečný. No já si hlavně myslím, že třeba vlasy pro mě by byly jako fakt hrozně špatný. Jo, jako já osobně se teďko cítím, že jsem nikdy v životě nevypadal líp. A jako teďko naprosto seriózně, to, co si myslím já, tak je to hlavní. Jo. Takže na základě toho, tak jako není podle mě důvod moc nad tím jako nějak spekulovat. Au. A co se myslí Mirka? Hele, Mirka je hrozně spokojená. To tady fakt není cesta, jo. Co to je za divný roh tohle? To se nedá přeskočit nebo co? Nedá, koukám. Nevadí. Tohle je Stake of Marika přede mnou. Třeba by se byl vaš fešák s nastřelenýma vlasama. Hele, jak jsem říkal, mně osobně přijde, že to je zbytečný, no. Jako, všichni tady pořád jako, haha, jak na nastřelení vlasů, já jako nevím, proč bych to dělal, no. Jako, půjdeš na nastřelení dvakrát, pak tam půjdeš znova, protože se to nechytí, a pak tam budeš chodit pořád dokola, protože ty vlasy ti nevydrží, jako natrvalo. Jo, u těch očí, tak se jedná o něco, co je doživotní, de facto. Nebo skoro doživotní. Výborně, jsme to.
Jako nevidím důvod to měnit, názor dětí mě vůbec nezajímá, já aktuálně vypadám naprosto perfektně a potřebuji akorát si trochu upravit ty vousy, protože zvažuji, že bych si je možná i nechal, takhle dlouhý. A no a za měsíc sundám sluchátka a mám všechno, jako no. Ale brýle byly tvoje image? No, říkáš to správně, byly. A já na čas se dál. Jo, to jsou tady ty R3 kytičky. Proč bude sundovat sluchátka? Protože jsou zbyteční. Nepotřebuju je. Jo, a tady je ten frajer, chytím ho. A... nechytím. Dej mi repráky, tak já mám repráky teďko. Já akorát teďko ještě pořád nosím sluchátka, protože se nechci poslouchat během streamu. A vyhovuje mi to. No a já půjdu dál teďko. Co to je za obtížnost? Obtížnost jmenuje Elden Ring. Jo, ne. A za týden je co? Za týden je za měsíc. Za měsíc budeme mít nový studio. Nebo nový, takový staronový bych spíš řekl než nový. To je možná lepší. Ano, Melena. I've been testing you to determine if the Elden Ring is truly if you have the to endure this long and arduous path. It seems my eyes were concerned. Tom, I don't wish you from the very start, whereas I may intend. No. There is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the Round Table Hall, gathering počkat, to je zvláštní, ona mě tam vezme už teďko. Neměla by být náhodou Roundtable Hold až po Margitovi. Ty, tak tohle je fakt zvláštní. Jak kdybych to vážně hrál poprvý normálně. Oh, I see you've just arrived. Welcome to the Roundtable Hold. Corhin. I'm Corhin, a man of the cloth. I teach incantations, the strength granted us by the two fingers. Stařická demence. The secrets tak trochu, of the golden order, so that one day, if a tarnished of the Round Table Hold should become Elden Lord, I might counsel them, ensuring order regains its proper form, writing rule over men. By the way, do you still see it? You do. Hlavně nepokaž film, tak to vůbec si nepamatuju, co je. You are something of a rare breed. Well, what do you say? Care to learn an incantation of the two fingers? Samozřejmě. Jo, a on tady prodává ty zaklínadla. No. The golden order shine through you. Jo, ale ty myslíš, Fiu, jak tě obejme? Ale tak to mě nezajímá teďko, ne? Na to je ještě moc brzo. Tohle je Gido, sakra. What do you want? Tady jsou ty, no jasně, sestry. A tohle je zavřený? Praise this message and try the door. Haha. Tak co pak je tohle? Vyberte mečete zbraň. Tak jak jste se dohodli?
Já se potřebuji z taky ty zbraně potom koupit všechny, že jo, protože... Protože achievementy. Chtěl bych se dát třeba ten mace? Longsword se vezme. No dobře, vezmu si trapně longsword, protože to je taková easy zbraň, že jo. Na to není achievement? A není achievement na to, že máš všechny zbraně ve hře? Nevidíš, tak to jsem třeba fakt nevěděl. Tak to možná bude tím pádem ještě výrazně jednodušší. Dáme se tu zbraň do ruky. Jo, já teďko nemůžu mít asi je v ruce, že jo? Protože jsem v round table. I don't believe we've met. I'm known as D. Jo. I hunt down those who live in death and weed their death root. Heed my warning. Those who live in death should be left well alone. All the more should you spy a mariner among their number. Unless you wish to. To si pleteš, v Dark Souls tam jsou speciální itemy z mobek, celý se ty rytířů to tady není. Jo, nevidíš, člověče. Ah, hello. You must be new here. I'm, well, just call me Dialos. The honor of one's house holds little import in these. Vůbec nepamatuju tohle charaktery. Have you met a young woman named Lanya on your travels? She's my servant, but fickle as the wind. Take your eyes off her for but a moment and she's good as gone. If you find her, please be sure to tell me. Boss, který je od Fie, tak na něj je achievement. Fia vás pošle k tomu drakovi, ne? Ty bláha, to je, až strašně jako pozdějc, ne? Mám takový pocit. Strong foe ahead, to je tam dole. Jasně, takže já teďko Fiu nechám být a já se pak k ní vrátím později. Tady máme našeho blacksmitha. You're a new face, no matter. It's all the same. Lay out your arms. Let's get smithing. Tak a teď mě zajímá. Co má tohle za Ash of War Square of? No tak já se musím potom podívat, co to je. No a Smithing Stone mě vlastně vůbec nezajímá, je to nemá žádnou hodnotu, že jo. No, tak já to tady upgradenu a půjdeme hnedka od toho dál. To musíme zvládnout bez toho. Jo, zavřeno. Tady je Fia. Tady je Fia. A tady dole by měl být ten průchod, který by měl být teď zavřený snad ještě. Teďka zjistíme. No vy se máte všechny achievementy, jako v Dark Souls hrách, co vám trvalo nejdíl? Trojky nebo dvojky? Trojky mají prej strašně cancer achievementy v tom, že je tam hrozně moc PvP. A dvojky jsou zase strašný cancer v tom, že tam se chodí do nějakého hodně brutálního NG. Trojka je grind. Jo, takže koukám, že záleží na tom, koho se zeptám, no. Takže každý to má nějak. A kam jdeš, Petře? Tudy. Square of také na rozrážení štítu a stensu. Oh, this is a rare occasion. I can't remember the last time a new tarnished made their way to the round table. Very well. As your senior, I bid you welcome. It is safe here. You may let down your guard. Tak a tohle... The door is blocked. Výborně. Tak a můžeme pokračovat. Takže jaký bude teďko plán, Petře? Zkusíme jít zabít toho draka, nebo půjdeme normálně rovnou do castlu? Na druhá varianta se na všechno vysrát a jít třeba dolů, že jo? Protože tam... Sice není nic zásadního, ale stejně to chceme pofarmit. No, asi klidně můžeme. Po cestě dolů půjdeme. Můžeme.
Je tam kupa dungeonů? Jo, přesně tak, no. Jak jsem říkal, já to dneska nechci začal, já se dneska užívám to, že vidím. To se ten meč nedá držet dvouručně? Už. Tak. Jasně. Ježíš, to je skvělá abilita. Výborně. Kde jsi byl na operaci očí? Já jsem byl v Neovizi v Praze. Ale zatím jim ještě nehodlám dělat reklamu, dokud to nebude všechno, dokud se všechno nesetne tak, jak má. Ještě je na to jako hrozně brzo. Já půjdu jako na kompletně nový zuby, tak to gratuluju, no. Hele, jako zuby je jedna z věcí, která mě to teďka nejvíc sere, protože já jsem nechal takových peněz za nový zuby. Nebo ne nový, ale za zuby celkově. Až to je strašný, jako no. Co děláš, Petře? Kolik to bude stamina? Koukám, že hodně. Takže tohle je charge. Jasně, takže tohle by ho mohlo schodit z toho kongine třeba. Tady je hlídka v noci. Au. Pytla. Ty krávo! Výborně. Dismounter. Počkej, to je přímo název té zbraně, jo. Dismounter. Zakřivený greatsword. Úžasný. Chce mi zabíjet toho koně? Já ho nechám žít. Tak. Tak jsou ty praškení gianti. Takže ještě teďko jednou. Musím já zabít oba dva, abych dostal ten gear, který je v tom. Já mám pocit, že ne. Jako Ancio. No, takže já akorát zastavím. Výborně. Teďko tam vlezu, beru a odcházím. Easy business. Je, to je hezká sakera. Mhm. Tak, a tady jsou zase nějaký ty, tady jsou ty zlatý runy, že jo, tyhle ty malinký. Já se je pozbírám a odejdu. Fragmenty a všechno možný. Tady v těch runách dokonce je i merchant, jo, tak to já věřím, že ho brzo najdu, no. Jo, to je další sráč. A pak ještě určitě achievement za všechny ještě jsou war, že jo? To musí být. Oh. Samozřejmě no. Nebojte se. Bude no hit maleňa. Určitě ne. Ne, mám všechno za to, díky. Teď se musíme dostat ještě. Jdeme rovně. Je
Jo, takže achievement je akorát za legendární Ashes, jo. Takže opravdu se zdá, že bych to mohl v pohodě zvládnout. Děkuji, Mikey. Děkuji vám za vaše odběry, jste úžasní. Jak tě aktuálně baví tvůj politický content? Hele, je to naprosto šílený, no. Já jsem se asi nikdy tak nebavil, jako za poslední dva měsíce, jako jo, na streamu. Možná s některýma opravdovýma výjimkama, jako byl třeba Welcome to the Game, tak to prostě bylo jako neuvěřitelný. Ale to byla jako opravdová výjimka. Jo, tady jsou ty strašlivý kytky, že jo. Jo. Chci pryč. Tady nějaký dungeon? Jo, tady dokonce i boss fight, čověče. No tak pojď, hajzla. Aha. What the fuck? Já nesnáším ten strength build, ty vole. Všechno je strašně pomalý, všechno je strašně pomalý, jakože strašně pomalý. Už to není jako dex build, že prostě jdeš rána, roll. Tady musíš trochu přemýšlet nad tím, no. Trochu. Ten Greatsword, co máš, tak je dobrý. Já věřím tomu, že bude dobrý i tohle. Jen to musím využít. Kdyby je těžký týden, ten už byl včera. Já byl teda opravdu těžký. Je to, že mě netrefil? Výborně. Jako ještě správná challenge. To zabíjet s plus jedna longswordem. Nice. Děkuju, Spacey. Kámo, záleželo, kde ho hitnu, že jo? Jasně. Počkej, really? Neuvěřitelný, já fakt nezabiju normálně. Budu se muset trochu jako tebe připravit, no. Spíše challenge to zabije z 10 vitality a bez armoru. Jo, tak prosím tě, tak to musím zvládnout, ne. Jako nejsem bože závátko. Jako jasně, že je to jednoduchý to zabít, když máš armor na farmenou zbraň a třeba, nevím, jako normální životy, ale tak kápeš. To není zábava. Já se hlavně ještě pořád zvykám na ty barvy, no. To dělají ty dělajte kytky? Ne. Ne, asi oni stejně vždycky trefí i při tom rolu. Jak kdyby tady byl nějaký hrozný delay, ty jo.
znova. Zase. Neuvěřitelný, nechápu. Jak kdybych měl buď to jako v hlavě, anebo v rukách delay o půl vteřiny na roll. Jakože já vidím, že mám rollnou. A on prostě rollne o trochu později, to je divný. Nic. Musím se to zvyknout, no. Kde byla Jílková? Zítra. Asi zítra. Buď to před podcastem, nebo po něm. Teraz myslím, podle toho, jak budem stíhat. Ty vole, to není možný. Ne. Ne. Nechápu to. Já přesně vidím, kde on zautočí a já přesně rolnu. Já mu vždycky přesně skočím do rány. Jak je to sakra možný, to jo? Máš malo HPček? To není o HPčkách, já bych měl dát no-hit, že jo? Tohle je, nevím, to je možná nejjednodušší boss ve hře tohle, že jo? No tak. Pojď hejzla. Ne, znova. A dost. Aha. Výborně, konečně. Ha! Really, jo? To se vážně dá myslnout, mi chcete říct, jo? OK. Výborně. Tak, už jsem asi viděl konečně ten muse, takže v pořádku. A za ním je akorát truhla. Počkat, co to jsou Blindstony? Tarnished, are we? No wonder you should turn up here. Aha. I am Selen, a sorcerer, quite plainly. Why are you here? A yen for glintstone sorcery. Já, ona prodává glintstone kouzla. Oh well, perhaps nurture will defy nature with a bit of luck. But one must choose one's masters wisely. I was exiled from the Academy of Rhea Lucaria. Yes. As a reviled, apostate witch. Do you still wish to learn from me? Well, you are a piece of work. Very well. You are now my protege in glintstone sorcery. But I refuse to coddle or cast kind words. Never. Anticipate grievances, young apprentice. Jo, ona tady prodává ty peble a tak, to jo, výborně. Tak. Já si sednu. A vyrazíme dál do toho spodního zámku, že jo. Budeš to procházet úplně celý, ano, je to v plánu. Procházíme na 100%, no. Uvidíme, jak to budeme zvládat, no. Třeba zjistím, že to nemá smysl dostreamovat. Pak se rozhodnu. Tak, jdeme správně? Jdeme správně. Jo. Hm.
Zajímá mě vůbec nějaký materiály, který chce na crafting, ty jo. Kdybych se některý prostě boss fighty takhle zjednodušil. Tamhle je strom, ne. Jo, se podívám. Kde máš armor? Nepotřebuješ armor. Au. Má 170 hodin, crafting jsem nepoužil nikdy. No ono je právě zajímavý to, že v tom craftingu je strašně moc zajímavých věcí, který se, jak jsi říkal, no, nepoužívají vůbec, ty vole. Ty, já se vůbec nevybavuju tyhle červy třeba, jo. Ani. What the fuck. Co z nich padá? Rovin fragmenty. Jo, tady je Evergoal, jasně. Takže tady je zase nějaký boss. Vidím tady tu Mariku, no. Forlorn. Zkusíme ho s 11 silou? Jo, pak mě to zkusit. Zajímá, co tady vlastně je za bose, člověče. Jo, tady Darvil, aha. Tohle asi nezabiju, ne? Jo, má ten funk, jasně. Ježíš, to bylo hrozný, ty. Nepříjemný. Čau, Patriku. Vítej, kámo. Zalud, Péťo, vypadáš na 24 let. No, to fakt nevypadám. Já teda podle mě bez brýle vypadám jako starší, než jsem vypadal ještě. Jak se daří, Patriku? Máš dohraný ten randomizer? Tak. Nemáš, tak tady děláš nic jiného, že jo? Je to hrozná sračka, to chápu, no. Tak. Aha, on se jako nenechá, jo? Rozbít do podstrojku. Zajímavý. Dobře. Nějaký moc jednoduchý, to je skoro až divný. Ale dobře, no, ty bláho. Aha.
No, takže máme Bloodhound Fang a dohraná hra vlastně, že jo. Ale já ho kámo nebudu používat, to je fakt trapárna. Oni ho asi dost nerfli, ne? Od 1.0, že jo? Tu zbraň. Pořád je to OP. Jo, ještě mi prosím vás chcete počít, to je akorát bose, který jsem zabil. Tohle byl první nebo druhý? Druhý. V Langraveu. Druhý, že jo? Jich to je 19? Jo, tak to možná... Počkej, není jich náhodou třeba 22? Možná, že ne. Možná se to taky pletu. Tak. Nepadá z vás vůbec něco, chlapi, nebo ne? Nepadá, že jo? Akorát nějaký základní věci. Nehraj Fang do konce hry? Jo, jo, to právě nechci. Já jsem hrál, když jsem to hrál poprvé právě Katanu a potom jsem přicházel pak jsem přicházel na Bloodhound a ono to je fakt nuda. Když teda zase, abychom jako byli upřímní, i s tím Bloodhoundem je to občas těžký jako zabít. Pokud já nemáš samozřejmě na té hře jako 1000 hodin. Nemá tady být náhodou Grace? Ne, ona bude až za tím mostem, že? Jo, tady je klíč. Výborně. Bloodhound je zbraň pro ženský. To je jako velice nerad, ale souhlasím jako. Au. Já s ním hraju, protože se mi líbí, jak vypadá. Ha, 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 ha. Kámo, to je výmluva. Se mi líbí, jak vypadá. Lehni. Výborně. Ideální. Dá se to hrát s více než 60 FPS-ama? A já budu mít doplňující otázku. Nerozbíjí to náhodou engine? Úplně. Tak, balista i snowmore. Výborně. Jde to, ale nespíš hrát online. Jo, takže to je asi takový podivný, no. Rozbíjí to animace. No, tak dokud ten engine nebude lepší, tak to nemá smysl dělat, no. Jak to, že to cloudově už jde? A tak jsem se probudil, kámo. Musíš pochopit, že já jsem s těmahle očima nikdy nic nehrál. Já jsem potřeboval taky zvyknout na to, jak se všechno chová a tak. Já už to hraju akorát namodovaný. No tak se tady zeptáme jinak, kdo tady v chatu vlastně jako vůbec ještě hraje hry? Jo, já to mám Scarlett Road, když tak, že jo. Úplně ideální. Výborně, ještě tady pořád něco takového dělá. Tak, kolik to je? Chceme vážně... My chceme aspoň 20 vigor na začátek, že jo? No a já dám ten vyjebaný vigor, já se znám.
Tak a poraďte mi, Golden Seedy tak vám zvětšují počet lahví, který máte. A co vám zvyšuje recovery? Mně teď jako vypadl název toho, jo. Secret Tira. A ty padají z čeho? Hello? Is somebody there? Might I bend your ear for a moment, please? My name is Arena. Jo, zkusteru. I've escaped from Castle Morn to the south. The servants there have rebelled. I can't be sure what it is. My eyesight's been weak since birth, you see. But I swear I heard frightful howling from all over. Mm-hmm. My good father secreted me out the castle, but decided himself to stay. He says it's his duty. As commander. Jestli to slyšte nějaký quest? The servants are fleecing come for every one of the companions I escaped with. I fear it's no different, Lise. I implore you. Would you mind taking a letter to my father? At the castle, and my soul wishes that he escape. Even if his honor should be the price, please. I just want him to be safe. Thank you. Dearly. Then please, take this. Ty bláho, Castle? Castle Morn je ten zámek, který je teď přede mnou, že jo? To já se vůbec nevybavuju, že by tady ten quest byl. Najdu ho já v tom zámku? Já mám takový blbý pocit, že je mrtvej totiž. Ale tak to zjistím, že jo, za chvíli. Jo, tady je těch 50 psů všude, že jo. Ok, jedna. No a tady prostě proběhnu. Najdeš ho, jo? Tak a zeptám se specificky, najdu ho přímo v tomhle zámku, jo? Mighty shot. Ok, děkuji, Mikey. Teď se čete, využijte toho, že dneska mám čas. Se s váma hádat. Nebo spíš, že se dneska nemusíme hádat, takhle bych to asi řekl. Tady je merchant, jasně, toho si pamatuju. Buying, kámo. Demi-human mobs, co to je za note? Zvyšuje životy. Jivon, máme Dailon, aha. Tady je v noci boss fight, jo jo. Tady je myslím, že ten debilní pták, ne? No, tak jdeme. Jdeme dál. Dokonce dva tu jsou, jo. Flaska, česta, level up. Jo, tak teď se zakámo zeptám jinak, kde je crafting? Tady. Výborně. No, a já vlastně můžu používat cokoliv, že z tohohle. Třeba tady bone darty, no. Můžu se vycraftit. Jako ne, že bych je nějak potřeboval, se občas hodí. Dá se zabít ten boss v intru toho pavouka, dá no. Dá se to zabít, ale strašně blbě. A ty se hlavně můžeš potom k němu vrátit a zabít do pozdějc. On ten boss naschvál je tak těžký, aby si právě jako pochopil, že nemáš zabíjet všechno hned. Tak. Tam je ten ohromný zámek a peninsula. Mhm. Úplně ideální. Nebo je tady rychlejší zabíjet ty ovce třeba tímhle? Ne.
Jo, takže koukám, že asi docela záleží, no. Tak beru a jedu. Tak a přede mnou byl Giant a teď, když to vezmu zleva, tak ho jakoby, nebo ne jakoby, tak ho prostě obejdu. Výborně. No a pamatuju si, Martin, že tady byly ty medúzy a z jedné té velké medúzy padá takový ten medúzí štít, který se používá na buffování, že jo. Ahoj holky, jak se máte? Au. Jo, tak to bylo docela bolestné. Jo, dokáže to já nějak za sebe sundat? Antidote. Jo? Nemáme jak teďko. Mhm. Zelenou koulí, no tak já je prostě zabiju a... pak se podívám, no. Nice. On se jim vlastně dá dát i stagger, jo. The fuck. Somberstone. Jo, není to náhodou ono? Arterial Leaf? Ne, to je akorát fragment. Na který ending se to hrál poprvé? Na Chaos. Chaos byl fakt zábavný, jsme to hráli poprvé, no. To byla ta úplně největší sračka. A to říkám jako docela neironicky, no. Tam bylo zábavný to proskakování dolů k tomu Mogovi, anebo Morgotovi, teď nejsem jistý. Jedno z toho. A my jsme dělali vlastně kompletně jako všechno v té hře. A já jsem se pak právě vybíral, který ending půjdem, že jo, jestli budeme rany, nebo něco jiného. Aha, když mám lagy. Takže třeba bylo zbyt ten debilní poison. Tak a jdeme jo. Arterial Leaf. Kde pak to je? Revafroid fragmenty. Jo. Takže nic zatím.